Představím vám další zajímavou novinku pro letošní rok. Jedná se o obrovskou přepravní tašku New Dynasty XXL. Tato taška je třetí variantou do rodiny tašek New Dynasty. Jedná se o největší model, taška má délku 75 cm. Taška je vybavena velmi kvalitním polstrovaným popruhem přes rameno. Tento popruh má kovové spony a kovové přesky, takže opravdu není problém do tašky naložit extrémní zátěž, tyto přesky to vydrží. Taška má několik velkých kapes, vepředu tři samostatné, které ještě mají solo přihrádky tady s tím síťovaným stoletou síťovanou látkou vepředu. Další dvě velké kapsy z boku. Jednu a druhou. Tyhle ty kapsy mají opět síťované boky pro uložení různých drobností. Taška New Dynasty XXL je vyrobená z velmi kvalitního, pevného a nepromokavého materiálu. Bíko je, dá se říct, jakoby tvrzené a velmi pevné, takže jde používat i jako stolek. Spodek tašky, dno je opět velmi pevné a drží tvar celé tašky. Taška má zároveň několik výstuh, tak aby se její stěny nebortily. Tyhle ty výstuhy jsou zvenku a dají se všechny postupně vyndat. Jedna se nachází z boku, druhá z druhého boku a potom ještě v rozích a na zadní části tašky. Zipy na tašce jsou velmi masivní, jezdce jsou kovové, takže opravdu vydrží. Taška má ještě jednu velkou kapsu na zip se síťovinou na víku, takže pro různé drobnosti, doklady a další věci není problém uložit do víka. Vnitřek tašky je řešen následovně. Taška má dvě variabilní vzpěry, které lze jednoduše na suché zipy odepnout a připnout je do místa, kam potřebujeme a jak potřebujeme vlastně vnitřek tašky vyřešit. Tento systém je velmi, velmi variabilní a umožňuje vám si vnitřek tašky rozložit podle toho, jak potřebujete a jak velké věci v ní budete převážet.